V sobotu 5. října oslavili v Holovousích už 20. ročník slavností holovouských malináčů. Celá náves se opět zaplnila ovocnáři, řemeslníky a stánkaři, kterých tu bylo rekordní množství. Organizační tým slavností vede oblíbená starostka Zlatuše Brádlová. Já věřím, že i přes to nepříznivé počasí jsem zavítalo řady asi věrných návštěvníků, kteří se k nám vracejí, a to určitě na řemeslný jarmark, který je vyhlášený široko daleko. K jubilejnímu ročníku holovouských malináčů nadělila obec návštěvníkům dárek v podobě fotopointu uprostřed návse. Fotopoint, tak to je pohádka, protože to se nám splnil sen. My jsme řešili, jakým způsobem uděláme významný ten 20. jubilejní ročník. Přemýšleli jsme, jak vzdát poctu našim holovouským malináčům, který k nám neodmyslitelně patří, a zároveň do obce nalákat návštěvníky. Já si myslím, že se to povedlo, je to nápad mé kolegyně, který se vyvinul přes výtvarnici Danuši Svobodovou, která nakreslila, výtvarně stvárnila, a pak jsme hledali řezbáře, sochaře, který nám pomůže tento fotopoint vytvořit, a to se povedlo. K 20. narozeninám holovouských malináčů přišla popřát i náměstkyně hejtmana Martina Berdychová. Co byste jim přála do dalších let? No, aby krásně rostly, aby lidi pěstovali holovouské malinové a aby se vraceli vždycky do Holovous. A velké poděkování obci, že tady tu tradici drží, rozvíjí a že ovocnářům držíme palce. Martina Berdychová byla u samotného začátku těchto už tradičních slavností. Bylo to takové jako ukončení projektu, který jsem napsala, vlastně byly to první evropské peníze. Tenkrát uspěly pouze 3 projekty z celého Královéhradeckého kraje a mezi nimi i ten holovouský, kde jsme vlastně revitalizovali celou náves, vraceli jsme sem vysokokmeny, staré odrůdy ovocných stromů a mezi nimi samozřejmě i holovouské malinové. Dalším významným gratulantem byl i poslanec a náměstek hejtmana Pavel Bělobrádek. Popřál bych jim, aby lidé tuto tradici, která už se zažila, dále udržovali. Myslím si, že je to velice vydařená akce, jedna z nejhezčích tady v Královéhradeckém kraji, a je to vždycky takové milé setkání, je velice srdečné, takže bych přál, aby to tak zůstalo a aby si sem našli lidé vždycky cestu bez ohledu na počasí, protože to vždycky stojí za to. My se snažíme jak v propagaci, tak i samozřejmě při takovýchto akcích, které prezentují a propagují nejenom třeba obec Holovousy nebo holovouského malináče, ale obecně ty aktivity, které v kraji jsou, včetně našich producentů regionálních potravin, tak se snažíme podporovat jak tou značkou regionální potraviny, tak i eventuální podporou toho marketingu, který je vždycky potřeba. Diváky zaujalo i tradiční vyhodnocení soutěže o nejchutnější jablečný moučník a nejlahodnější holovouský malináč. Ze 17 soutěžících vybrali tohoto vítěze Karel Sodomek z Chlumu. Hlediště zaplnilo i vystoupení mateřské a základní školy Chodovice. Zajímavý program připravili i členové SDA Holovousy. V rybníku na návsi pak diváci obdivovali plavení koní. Jako tradičně se předával certifikát Podkrkonoší regionální produkt a diváci si mohli užít vystoupení Děda Mládek Illegal Band a celý program uzavírala Levou rukou band.